Čusám lidi, tak vás vítáme u dalšího videjka a nevíte u jakého? Ani to ještě taky ne, ani máma kameramanka, ani Max neví, o jaké videjko vůbec jde, protože jsem je zbuktoval a řekl jsem, pojďte natočíme video a Max. Ale já nevíš vůbec, že? No já vám řeknu tak, dnes tím dnem začalo jaro. Já když je jaro, tak všechno se tady svítí, že ptáci zpívají, štěpetají, ne a tak. No a já jsem si rozhodl, že zhodím tu zimní fasádu. Tady tuhle zimní fasádu. Jo. A co říkáš na to, že bys mě oholil, co Maxi? Jo. Co, to strojek a oholíme mě, co Max mě oholí? Oholí? Tak co, oholíš mě? No, vlastně si nechám upravit profesionální kadeřnici kamarádku Sabčou. Čau, Sabí, zdraví tě, ahoj. Bude mi to pěkně hezký, ale to mám, jak jsem vláda, pamatuju. Chápeš, ne? A máš mě tady dole, mi to tady pěkně oholíš. Co říkáš na to? Jo, souhlas? Tak placák? Tak to se zvědám na tebe, frajery. Jak to dopadne, doufám, že mi nepotřízneš. Tak jdeme na to! Tak lidi, jak můžete vidět, první fáze už je za mnou, trošku šikme číro, ale to nezůstane se umíje, hlava vykartačuje, bude to paráda. Už ty dominanty, fusit, a co Maxi, jak si cítíš? Dobře, nevím, proč jsi zbral nůžky, když mě máš jenom s trojkem oholit, doufám, že mě nepodkucháš tady jako jak nějakého pepsíka. Jo, super, tak jdeme na to. Ova! Že ti to pěkne? Jo. No, tak zrychlí to, nebudem tady až do večera. No, polož to přímo na mě, no vidíš, jak ti to jde. Poprvé. Co to má tolik vlasů, jo? No, vidíš. Všechno, je jaro, kožu se zhazuje a pomalu, to mi nemůžeš na těch dlouhých půzách tak škubat. To je za šedivou hromadku. Tady musíš dole, to je všude. Jo? Zohan, teď se jmenuji kadeřník. Jo, už mě škubnulo, jsem to cítil. Musí tu střelej jak Kijevu teď. Na psi, au! Naopak. Tak. Tak. No. Já, dobré. Tak co myslíte, dobré? Ten krásný? Co je? Máme hebký vous? No. Já mám, jo. Dobré, takže sedu dokonat sám, jo? Radši žiletkou. No, radši sám. Abych tady ještě byl. Tak díky, Johane. Tak lidi, to je sozměna. Takový mladík vedle toho mladíka. Dějte, dívejte se. Krásný jsme, krásný můžu. Už tě nějak fousy tě neškrávou, viď? Takže myslím, že změna byla dokonána. Co říkáte? No. To Max žikovný, krásně mě oholil. Oholíme. Takže to je to všechno. Tak doufám, že se vám videjko líbilo. Budeme rádi, že nám dáte plno lajku. Nimrňámě. Jo. Předložím to. Jo.
No, minimálně nezapomeňte dát odběr, každopádně, že jo? A zase někdy příště u dalšího takového možná podobného videa, že třeba budeme holit Maxe třeba. Uvidíme. Tak jo, čauko!